spouště. A tmska. Thank you.
Já se tady inspiruju od Karoliny z ASMR. Jestli víte, kdo to je. Asi určitě. A tady mi vám vypsané. O. Normálně mi funguje. Někdo mají tady tohle, to funguje jako na dotykáč, jo. To je prdě, když to můžu. Můžu na to. Jestli vám to něco dělá,